všichni mu výstupu velí vrcholový tým číslo 10 s horským vůdcem Jirkou Chlebounem. Dopolední činnost. Kdyby 1 až 8 rozhodný výstup. Doplnění zásob v Broumově a oddíly 9 až 16 hry v táboře. Dopolední činnost. Oddíly 1 až 8 Broumově. Vesuna na základnu. Oddíly 9 až 16 boj od tajných kol. Večerní činnost. Oddíly 1 až 4 překvapení. Oddíly 5 až 8 odpočinek po výstupu. Oddíly 9 až 16 zábavný program video. Jo! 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 A co je to video? Jo! Jsou dobře. Zábavný dneska není nikomu a pochvala za zvládnutí náročného.